Martin Florian, bronzový medailista z oštěpu z Buenos Aires. Martine, čekal jste vůbec, že byste mohl se vrátit z medailí? Tak jako nečekal jsem to, ale věděl jsem, že mám formu, takže jako trošičku malinko jsem to čekal, ale jako netušil jsem to opravdu, ne. Kde se ve vás vzala právě ta forma, abyste si dvakrát vylepšil osobák takhle na konci sezóny? No tak já jsem přes prázdniny úplně moc netrénoval, takže jsem nějak nebyl unavený teďka na konci sezóny. Takže jste to nakonec vygradoval právě takhle k tomu závěru? No, takže jsem měl dva vrcholy na Evropě a teďka na olympiádě. Jak vám vyhovoval ten trošku speciální formát té soutěže? Přece jenom kdyby to byla kvalifikace finále, byl byste tuším druhý. To bych byl, no, ale nevadilo mi to, bylo 8 pokusů, což je docela dost a nevadilo mi to. Bronz z olympiády, je to pro vás třeba motivace také do další práce? No, je to určitě motivace makat dál a dostat se ještě na nějakou další olympiádu. Jak jste si užil právě celou tu akci a jaká byla pro vás Argentina? No tak bylo to moc krásný, 20 dní, moc se mi to líbilo. Vrátil bych se tam znovu, no. Děkuju moc za rozhovor. Děkuju.